Dobrý den, já jsem Daniel Salcman, pracuji na projektu NodeDNS a ve své prezentaci bych vám rád představil některá témata, kterými jsme se zabývali a zabýváme při vývoji projektu NodeDNS. A bude to trošku v jiném pojetí než jindy, nebude to takový ten standardní výčet novinek, ale spíše témata, která se týkají výkonu serveru. Pro ty, kteří o projektu ještě neslyšeli, tak bych ho lehce uvedl. Je to autoritativní DNS server, který je dnes vhodný pro libovolné nasazení, tedy od kořenových zón až po obyčejné zóny, potažmo domény, nebo i velké TLDčka jako CZka a podobné národní domény. Od počátku je vyvíjen se zaměřením na vysoký výkon zpracování dotazů. Dnes nabízí velmi pokročilou podporu DNSSECu a pokud zvažujete jeho nasazení, tak bych Knota doporučil, protože je to velice jednoduché, je možné plně automatizovat jak generování klíčů, jejich výměnu, rolování algoritmů a podobně. Rovněž je ta implementace poměrně výkonná. Můžu se pochlubit, že německá zóna, která má 17 milionů domén, je podepisovaná Knotem. A pokud jste tam registrovali někdo doménu německou, tak můžete zjistit, že je zprovozněná velmi rychle. To samozřejmě souvisí i s celou propagací až na sekundární servery. Samozřejmě Knoto nabízí mnohem víc a doporučil bych již tak navštívit naše stránky. Jak jsem zmínil, budu se věnovat výkonu zpracování DNS dotazů a předem bych chtěl upozornit, že to nelze charakterizovat jedním číslem, ale je vždy potřeba zvažovat konkrétní kontext nasazení. Třeba provoz TLDčka se liší od zóny v tom, že TLDčko má mnoho záznamů, musí se tam nic vyhledávat a třeba rootzona, to je relativně malá, ale zase má obrovské odpovědi a ten server se chová úplně jinak. Pak samozřejmě závisí na počtu zón. Zase TLDčko má jednu zónu a tam jsou úplně jiný problém, nebo respektive problémy, které řeší hosteři, by nás jako provozovatele CZ zóny třeba ani nenapadly. Dále zabezpečení DNSSEC. Tam opět hraje roli algoritmus klíčů, nebo jaký jestli NSEC nebo NSEC 3 používáte pro zabezpečení neexistujících odpovědí nebo odpovědí o neexistujících záznamech, protože rozhodují o tom, jak ty odpovědi budou vypadat, případně jak ty odpovědi budou velké. Pak samozřejmě záleží i na samotném dotazu a na konfiguraci démona, protože někdo může chtít třeba nějaké moduly navíc, někdo si může udělat i svůj vlastní modul. Nedávno jsme řešili třeba i takovou věc, že jeden uživatel měl řádově 800 síťových adres, na kterých ten server poslouchal a zjistili jsme, že tam máme jeden technologický dluh a museli jsme ho vyřešit, takže dnes už na tom tolik nezáleží. Takže jak jsem zmínil, velmi záleží na konkrétním nasazení, a neustále nás překvapují uživatelé, co všechno očekávají, anebo kdy se Knot chová špatně a pořád musíme řešit nové a nové výzvy. Kromě samotné implementace samozřejmě hledáme i možnosti lepšího hardwareu, jak Knota provozovat. Před 2 lety se naskytla možnost výkonného 64-jádrového procesoru od AMD, což nám otevřelo nový prostory, protože předchozí zkušenosti třeba s NUM architekturou více procesorů se ukázaly jako neúplně šťastná, prostě se to chová hůř z pohledu přístupu do paměti a podobně. A tyhle ty nové procesory zatím se jeví jako velmi vhodné pro provozování třeba našeho Knota. Rovněž se vyvíjí i síťové karty, jsou k dispozici 400 gigabitové, ty zatím ještě nemáme, ale ty, které jsou, tak je,
i tak někdy obtížné nasytit nebo nakonfigurovat tak, aby se dobře chovaly. A v neposlední řadě ovlivňuje výkon operační systém, jak tím, jaké možnosti síťování nabízí. Naštěstí většina věcí je už k dispozici ve většině moderních distribucí Linuxu nebo i FreeBSD. Tady jenom taková poznámka, že vy si třeba nastavíte nebo nadimenzujete nasazení serveru, pak aktualizujete kernel nebo celou distribuci a zjistíte, že ten výkon spadnul docela nepříjemně, takže na to je potřeba taky občas brát ohled. Jak se zabýváme optimalizacemi, tak jsme došli do fáze, že už jako těžko se nám hledají nová místa v samotném softwaru, jak to zpracování urychlit, a zaměřili jsme se na ty nejpalčivější části, a to jest velká režie síťového steku v operačním systému. Nemám tady konkrétní profil nebo celý profil toho, ale jsou to desítky procent. Je to dáno tím, že při tom putování paketu do serveru a ze serveru se musí projít spoustu vrstev. Dochází tam ke kopírování mezi různými buffery a podobně. A třeba konkrétně u TCP provozu jsem tady přiložil profil, kde když se podíváte, tak tady ty velké díry jsou dány režií při ukončování nebo navazování TCP spojení, protože když máte mnoho vláken, což byl zrovna případ toho 64-jádrového procesoru, tak protože ty vlákna sdílejí jednu tabulku deskriptorů, tak se tam perou o ten přístup, protože tam jsou nějaké pravidla o seřazení a podobně. Takže na těchto procesorech to nevycházelo úplně výhodně. Bohužel tohle nejde jednoduše vyřešit, tak jsme hledali nějaké nové směry, kam se posunout, protože ten operační systém už nás v tomto ohledu docela limitoval. Naštěstí od Linuxu verze 4.18 se objevil nový typ soketu AFXDP, který v kombinaci s XDP programem, ta podpora XDP samotná je v kernelu už delší dobu, to obnáší možnost naloudovat malý programek do velmi rané části síťového ovladače. Ten program je kontrolován na bezpečnost a validitu při loadování, takže z tohoto pohledu by se uživatelé neměli bát, protože spíš kernel odmítne naloudovat, než že by v něm byly nějaké skryté chyby. A když ten program XDP nebo z programu XDP je možné pomocí toho nového typu soketu AFXDP přímo předat data do bufferu Knota bez jakéhokoliv kopírování, teda za předpokladu, že už máte trošku novější kernel 5.0. Ty úplně původní ty režimy zero copy nenabízely, ale i tak to mělo jistý výkonový potenciál. A díky tomu obejdete celý síťový stack operačním systému, včetně tady alokace bufferů na síťový provoz. A díky tomu odpadne velká režie toho operačního systému. Samozřejmě má to i svoje negativní stránky, jako že díky tomu, že obejdete celý ten stack operačního systému, tak se tam do toho neuplatní routing, třeba firewall a podobně. Ale oproti třeba, jestli znáte DPDK, který vám obsadí celou síťovku a úplně jinak musíte pracovat s tím programem nebo s tím portem, tak režim XDP pouze odkloní ten provoz, který vás zajímá, to je z DNS na nějaký konkrétní port. A všechno ostatní je nedotčené a běží normálně
běží normálně přes síťový stack, takže třeba SSH a podobně, to všechno funguje běžně, ale když přijde DNS dotaz, tak běží přímo do Knota, tam se zpracuje a pak zase běží přímo, tam už se program XDP neaplikuje a už rovnou běží do bufferu síťovky a letí to ven. Tento režim je možný jak na obecných síťovkách, teda od nějakých novějších kernelů, ty jedou v emulovaném režimu, ale ten není úplně vhodný do nějakých produkčních podmínek, takže spíš na testování. Nebo výkonnější síťové karty a jejich ovladače nabízejí tento režim nativně a tam už opravdu je možný dosáhnout vysokých výkonů. Další výhodou je, že není vůbec potřeba nějak upravovat ten ovladač nebo nějak zasahovat do kernelu cokoliv. Je to poměrně běžný prostředek toho operačního systému za předpokladu, že je dostatečně nový. Logicky, protože je tam komunikace mezi aplikací a tím kernelem, tak při startu serveru Knota potřebujete nějaká dodatečná oprávnění, ale jakmile se nastaví ty interfejsy, naloaduje se ten XDP program, tak se to oprávnění zahodí a už běží normálně pod běžným uživatelem v uvozovkách bezpečně. Ještě bych dodal, že podpora XDP režimu pro UDP od verze Knot DNS 3.0 a v letošní verzi 3.1 jsme přidali, nazýváme to experimentální podporou TCP, protože TCP stack je podstatně složitější, ale je už převážně hotový pro malé nebo obyčejné dotazy, funguje relativně dobře. Sakra, tady chybí graf. No, na tomto slajdu jsem vám chtěl ukázat, jak vypadá porovnání klasického a XDP režimu při zpracování UDP. Kdybyste se podívali na stránky projektu, tak tam uvidíte trošku starší grafy. Ten, co jsem měl připravený, byl na kernelu 5.13. Ten byl trošku lepší, nicméně jsem chtěl tady ještě ukázat ten kontext při výstupu z programu HTOP, který ukazuje vytížení procesoru. A je vidět, že při režimu XDP je tam skoro všechno zelený. Zelená znamená zpracování v user spaceu, to je v tom samotném procesu Knota ve srovnání s klasickým režimem, kde červená znamená zpracování v kernelu, to je v uvozovkách ta zbytečná režie, plus fialová, to je ještě zpracování přerušení. Tady bych ještě rád upozornil, na těch grafech by to bylo zajímavější, že při dosažení toho maxima výkonu, když je špatně nastavený server, případně síťovka, tak pak ten výkon může líst nebo padat velmi strmě dolů, což není úplně žádoucí a je potřeba si vyhrát trošku s nastavením s generování přerušení ze síťovky, případně počet bufferů a podobně. Tady ty grafy, nebo ten výstup z HTOPu je ve fázi, když se tam posílá 30 milionů dotazů za sekundu, což je poměrně dobrý, protože když byste měli to špatně nastavený, tak i s tím XDPčkem je možný, že vám se to tady zasytí fialovou, červenou a ten výkon je fakt hodně špatný. Druhý graf se měl týkat porovnání, jo, ještě abych rámcově naznačil, výkon maximální při tom obyčejném režimu byl asi 10 milionů odpovědí za sekundu při běžných dotazech do TLD zóny, která byla vzatá někdy stav loni švédský zóny, ta je obdobně velká jako CZ, akorát je veřejně k dispozici. A při XDP to dávalo 24 milionů dotazů za sekundu. Nová varianta zpracování TCP po XDP,
Tady ten graf je bohužel ještě zajímavější. Tam je ten nárůst několikanásobný, zvlášť při těch vyšších rychlostech, kdy už ten obyčejný síťový styk vůbec nestíhá. A tady opět porovnání výstupu HTTPu. Tady to bylo omezeno jenom na 16 jader, protože náš server, který tam posílá ty dotazy TCP, je náročnější a sám to už moc nestíhal, tak jsem zvolil 16 jader, aby to bylo takový reprezentativnější. Tak tady vidíte, že opět většina zelený. Ten nevyužitý prostor je daný tím, že nastavení síťovky systému byl stejný jako pro to UDP, aby to bylo jako praktický. A asi by si to zasloužilo trošku jinak, když by se řešil jenom výkon maximální pro TCP, takže tohle je takový kompromis. A klasický režim, jak vidíte, ten server je úplně udušený. Ten výkon tam padnul z nějakých, myslím, 400 nebo 500 tisíc dotazů na možná vyšší desítky tisíc, zatímco při tom XDPčku jsme dosáhli vrcholu kolem 2,5 milionů a při té hraniční hodnotě 4 milionů to dávalo, myslím si, že pořád podobné čísla. S tím, jak narůstá výkon odpovídání, tak je potřeba to umět i nějak benchmarkovat. S dřívějším hardwarem to bylo relativně jednoduché, tam jsme využívali nástroj TCP Replay a DPDK TCP generátor. Oboje je v tak... To druhý už se nevyvíjí, to byl projekt studenta na VUT Brno. To první se vyvíjí, ale problematicky na Linuxu se to těžko používá, je třeba pečovat ovladač, na novém kernelu to ani nejede. A stejně ty výkony byly pořád někde jinde, než jsme potřebovali. Další nástroje, ty nám taky nenabídly vhodný výkon nebo ani vhodný chování, tak jsme využili implementace XDPčka nebo té síťové části XDPčka, která je vymezená do knihovny a postavili jsme na tom náš nový nástroj s krklovým názvem KXDPGAN, který je normálně součástí toho projektu. Když si nainstalujete z našich balíčků, tak ho budete mít jako součást utilit. Je to vícevláknový generátor DNS provozu, jak UDP, tak i TCP. V závislosti na počtu front té síťovky, se kterou komunikujete, se automaticky nastaví počet těch vláken, protože to je optimální setup a to XDP má trošku jiný požadavky než standardní síťování. Vstupem je jednoduchý textový soubor, tam si popíšete ty dotazy. Je možný vzít třeba tu švédskou zónu, lehce transformovat, uděláte z toho obrovský vstup, který se tam dokola točí a posílá po dobu, jakou potřebujete při rychlosti, jakou potřebujete. A jaký to má výkon na našem obyčejném 14-jádrovém serveru, nějakým starém Intelu, to generuje kolem 17 dotazů za sekundu, když se i přijímají a zpracovávají. Pokud vypnete zpracování přijatých dotazů, je možný generovat třeba 35 milionů dotazů za sekundu. Další problém, když máte vysoký provoz, tak často ty operátoři potřebují ten provoz nějak monitorovat. A jak jsem popsal, při XDP se obchází celý síťový styk a není možný používat nástroj jako TCP, DAM, Wireshark a podobně. Takže jediná možnost je, aby KNOT ty informace poskytoval tomu operátorovi. Buď je možno použít standardní modul pro statistiky, který bylo potřeba rozšířit, nebo nebylo to potřeba, ale to bylo praktické to rozšířit o nové čítače, aby byl operátor schopen zjistit, jestli to teče opravdu po XDPčku nebo klasicky. A pak jsme opět narazili na výkonový problém, protože když potřebujete ty čítače synchronizovat mezi tolika jádry, teda pardon, vlákny, tak se to tam už hodně pralo a ten výkon třeba 50% spolknul na režii synchronizace těch čítačů.
Nicméně to jsou pořád jenom čítače, že vidíte, kolik jakých dotazů prošlo, ale třeba pro potřeby CZ-Niku, kdy se sbírá i provoz, jsme vyvinuli další modul, který veme už ta naparsovaná, zpracovaná data z toho dotazu i odpovědi, ty má všechny u sebe k dispozici, jenom tím naplní strukturu bez nějakého velkého transformování třeba do dnsetup a podobně formátu, nebo backup, ale tady tu strukturu naplněnou rovnou přes Unix socket předá tomu konzumentovi a opět nemusí nic parsovat, rovnou ty položky té struktury si může vyčíst a dělat s tím, co chce. Dále je to optimalizovaný na tenhle scénář, že tam chybí ta největší část, to jsou ty záznamy, ty odpovědi, protože ta vás zpravidla nezajímá. Je tam jenom naparsovaný záznam EDNS, pokud by vás zajímal. A ještě tam rovnou počítáme, nebo zjišťujeme, záleží, jestli je to XDPčko, nebo do budoucna XDPčko, nebo standardní síťový stack, TCP round trip time, který využívají kolegové z projektu Adam na detekci, jak jsou ty klienti vzdálení. Takže aniž by oni to museli nějak počítat z provozu, tak my jim to rovnou už v té struktuře, která popisuje dotaz odpověď, přímo předáme tuto informaci bez větší práce. Pokud by bylo potřeba sbírat ten provoz nějak ve větším počtu, tak je možný pustit více těch instancí a nějak si to pak zpracovat paralelně. Pak samozřejmě není vhodný, když byste měli server pod útokem, běželi tam desítky milionů dotazů a vy byste je chtěli všechny zachytit a někam si zalogovat a udusit ten server nějakým takovým logováním, tak je možný nastavit mezní rychlost, od který už se to bude vzorkovat a nebudou se ukládat všechny ty dotazy, ale jenom výběrově, protože stejně byste to nemohli uložit, zpracovat a nebylo by to ani praktický. Rozhraní k tomu modulu je buď v C-čku, to asi nebude většinový use case pro uživatele, ale my ho využíváme pro komunikaci se sondou z projektu Adam, anebo jsme jako součást knihovny Lipknot přidali wrapper v Pythonu a velice jednoduše je možný se k těm socketům připojit a vypisovat si nebo ukládat, zpracovat, co chcete s tím provozem. A jako poslední výzva, co se týkalo režimu XDP, je problém routování. Ta prvotní implementace vycházela z toho, že když vám přijde dotaz, tak vy ho pošlete na stejnou MAC adresu ze stejného rozhraní. Nicméně i samotný CZ-NIC má nasazení serverů, kdy je to jenom jeden server, běží tam routovací démon, má třeba víc síťových karet a tam by tohle nebylo úplně vhodný, protože obecně ten routing je asymetrický a může odpověď vycházet třeba z druhého rozhraní nebo poslat na jiný stroj v cestě. Takže od verze 3.1 jsme přidali podporu RouteCheck, která dělá to, že v tom programu XDP, protože XDPčko primárně určeno pro konstrukci softwarových routerů, tak je tam i možnost vyčítat routovací informace z kernelu. Zní to možná, že je to trošku proti filozofii toho XDPčka, ale tady ta samotná operace je velice efektivní a ta režie je fakt minimální i při velkých routovacích tabulkách, i když bohužel ještě to nemáme extra v praxi vyzkoušené. A my si pro ten dotaz, respektive odpověď, předem zjistíme, jak vychází ta routa ven a pokud je asymetrická, třeba, že by šla z jiného rozhraní,
tak ho pustíme klasicky do operačního systému, do síťového styku a Knot ho zpracuje konvenčně. Pokud, protože tam je problém předávat mezi těma vláknama, která zpracovávají ten XDP provoz, protože každé vlákno má svůj buffer a je to implementačně velice problematické, tak to je takový fallback, aby vůbec bylo možné v těchto setupech to XDP použít. A zároveň se nastaví správná MAC adresa odchozí, takže už to není tak, že se veme ta zdrojová dotazu, ale použije se ta, která vychází z těch informací z operačního systému. Výhodou je, že ty routovací tabulky se mohou spravovat klasicky třeba Birdem nebo jiným routovacím démonem. A další výhoda je, že pomocí routingu vy můžete i filtrovat provoz. Pokud nastavíte, že nějaká destinace je k zahození, tak už rovnou na úrovni toho filtru, když se zdetekuje, že ten routing je takhle označen, tak se rovnou ten dotaz zahodí na ty nejnižší úrovni, takže je to mnohem, mnohem lepší než běžný firewall. Závěrem bych chtěl jenom nastínit, jaké máme budoucí plány. Jak jsem řekl, implementace zpracování TCP je převážně hotová, ale ještě jsou tam nějaké části, které je potřeba vylepšit, i třeba z pohledu různých útoků. Přece jen TCP je složitý protokol, tak tohle je aktuálně v plánu, částečně je to hotovo a můžete to očekávat ve verzi 3.2. Pak trošku ambicioznější plán je zkusit implementovat moderní protokol QUIC, potažmo DNS po QUICu, který ještě není plně standardizován, ale je to horký kandidát na budoucí zabezpečení DNS provozu. Přeci jen to TLS, já osobně ho považuji takový mezikrok, protože TLS je všude, tak to bylo takový přímočarý, ale pro běžný DNS dotazy to není úplně vhodný. O HTTP se ani nemluví. A pak máme v plánu, protože ty grafy, co byste viděli, se týkaly 40 gigabitové karty a tam jsme narazili na limit, tak je plán 100 gigabitová karta a uvidíme, jak moc se nám podaří to nakonfigurovat a výkonově vyzískat. Já vám děkuji za pozornost.